Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta, je pondělí, i když vlastně já tohleto video nahrávám v neděli. To je taky důvod, proč asi tady nebudou ty nejaktuálnější příspěvky, protože během neděle tam toho většinou hodně přidáváte. Já jsem ale na dovolené, takže pokud chcete sledovat, jak si užívám naši Českomoravskou Vysočinu, tak můžete sledovat můj Instagram, tam určitě nějaké ty fotečky, další věci uvidíte. Každopádně tohle video jsem tím pádem musel předtočit, abyste o Reddit nepřišli. Doufám, že se nám sem tím pádem nebudou moc motat staré příspěvky. Když jo, tak to zkusím nějak vyfiltrovat. Pojďme na to. Ještě dodám, z tohoto důvodu i tento týden výjimečně vynecháme kategorii blbec týdne a překvapení týdne. Nebudu mít kompletní výsledky z víkendu a kdo ví, co se během neděle stane, že jo. Prosím, zastavte to někdo, to už je strašný. Co to má znamenat? Ronaldo, I don't have a World Cup. Dobře. Ježišmarja, aha. Jakože ty Kamavinga memes jsou fakt jako už totálně všude, ale jakože totálně. Už je toho moc. Oh no, the earth is exploding. I have an idea. Tyjo, co ten Kamavinga, čím si to zasloužil? Ne, jako já vím, čím si to zasloužil, protože hra je úplně, kde ho dáš, tak tam bude hrát, ale jako toto je moc už, fakt. Jak vypadá komentář pro nevidomé? Který jsem centrem našel Tyžanyho. Pak nahrál Lukášovi Provodovi, který nahrál Mojmírovi, ale nahrávka se nepovedla a teď je u míče Zlín. Tyjo, tak to je boží. Tomáš Vyček ztratil balón, ale zase zpátky ho vybojoval. Nahrál Ivanu Šrancovi, Ivan Šranc nahrál Oskarovi Dorlimu, Oskar Dorli nahrál Lingrovi, Lingr to posouvá na Provoda, Provod to nahrává. To je krásné. Já jsem si popravdě myslel, že oni využívají nějaký jako centrální, jak to říct, prostě nějaký oficiální komentář, ale tam je zase pravda, že tam je určitě strašné zpoždění. To je boží, když vám to prostě někdo si dá tu práci a těm lidem, aby si to mohli vychutnat, tak jim prostě ten zápas takhle komentuje. Jako fakt jsem říkal, je to pro mě úplně strašně zajímavá věc, jo? Že si to vůbec neumím představit a zaplať pámbu, si to nemusím ani představovat, ten fotbal, že ho můžu vidět, ale prostě pro ty lidi, že můžou zažít tu atmosféru a tak nějak si představit, co se na tom hřišti děje. Pro mě je to úžasné, mě se to moc líbí. Ronaldo a Neymar situace, what is this? Ten Lidl je výborný. To, co to je, to je výborné. To je skvělý. To nechceš takovou chvíli. Tohle už jsem viděl. 23letá Olga Carmona vystřelila Španělkám jediný gólem ve finále, historický triumf na mistrovství světa. Po zápase jí pak bylo oznámeno, že její otec před zápasem zemřel. Celkem chápu, že jí to nikdo neřekl před tím utkáním nebo během jejího průběhu, protože tohle, když by se člověk dozvěděl, tak ho to musí totálně zničit. Jako možná, že vám to třeba dá nějakou vnitřní další motivaci, jo, já to chci pro něj udělat a tak dále, ale strašně moc by vám to ovlivnilo. Nevím, jak ona to vnímá, já celkem chápu, že se to nedozvěděla do té doby, než ten zápas skončil, ale to zase muselo být úplně šílený kolotoč emocí. Jo. Představte si to, vy dosáhnete největšího úspěchu ve svém životě a pak se dozvíte takovouto zprávu. To musí být, jako neumím si představit, jak ten člověk musel ten den pak prožívat, to je šílený. Pojďme k něčemu veselějšímu, no. The lion in Chelsea's logo has left the club, no. Já se mu nikdy nevidím. Please don't me peg on the Chelsea logo. Náhodou jsme porazili Luton. Pravdivá situace v Ostravě. Tanko. Na začátku jim teda ty posily moc platné nebyly, teď se to hodně zlepšilo. Teď poslední dva zápasy Ostrava celkem zvládla dobře, krom teda na té Slávy, ale tam se to dalo čekat. Oh no, the queen died. Oši, toto už je moc, to už je moc s tím Kamavingou, to je moc. Nová karta Kamavinga. Tam mohlo by, ano, kdekoliv může hrát, on může hrát kdekoliv. Jak byste ohodnotili ty dva přímáky s Nedvědem? Krásný přímáček. Já jsem na přímáky ve FIFA nikdy moc nebyl a vždycky se rád podívám, když to někdo umí trefovat. Prostě když to zapadne krásně do toho růžku, to je ono. Jediný ocenění, který Spurs má for passing 1 million subscribers on YouTube. No vidíte to, že mají co dát do té vitríny na trofeje. Vidíte to, že to bude prázdná. We lost our first game of the season. But Chelsea did it too, so we are happy. Sunday League at its best.
Ještě lepší by bylo, kdyby to o 10 metrů přestřelil Ronaldo, žádný World Cup, ale fejkový World Cup, co to je? To byla ta trofej, co vyhráli ten arabský turnaj, jo? Oni mají takovou trofej, tak to je vtipný, to je ale jako actually hodně vtipný. Oh no, the Twin Towers are destroyed. Kamavinga. Dost už! Chelsea players be like. No, tak toto je perfektní obrázek. No salad, jo, tak to tady, tenhle dres už jsem viděl už na nějakém týpkovi, tak minimálně 10x na Redditu. Je to tak, jako je to někdy docela vtipné, jak jsou takový v uvozovkách dvojníci, to někdy bývá docela sranda. Čet, lidi, normálně napište do komentářů, jestli patří ananas na pizzu. Já si občas Hawaii pizzu dám, přiznám se k tomuto pro někoho zvěrstvu, mě to nevadí, ale vím, že spousta lidí se cítí jako Italové, teda tohle to silně tomu brání. Bývalý útočník Tottenhamu nakonec změnil klub. Přestože si všichni mysleli, že s bavorským gigantem bude cesta k titulu procházka růžovou zahradou, Kane dostal od vedení klubu 5 pravidel, která by měl dodržovat. Snad to nebude tak těžké, ale začněme pěkně po pořádku. Tak to jsem zvědavý, co z toho vyleze. Nejjednodušším pravidlem je, že musí řídit výhradně vozidla značky Audi. Tak to asi nebude problém, že jo, když je to sponzor. Toto v minulosti působilo hráčům potíže a tak jednou Kingsley Coman dostal pokutu 55 000 eur. Náš admin by tuto chybu neudělal a svůj ojetý Megan by nechal v garáži. Pravidlem je, že pokud vyhraje trofej, musí se nechat postříkat bavorským pivem. Toto je krásný oslý můstek ke třetímu a čtvrtému pravidlu. Kane se bude muset každý rok. A teď jsem to chtěl říct Oktoberfest, to je tam povinnost. To je povinnost. Já vím, že tam někteří hráči jsou muslimové, takže nepijí, ale musí tam být. A do konce roku v ní komunikovat. Asi se už nebude opakovat scéna z finále poháru, když nevěděl, jak si stěžovat rozhodčímu. Tak co? Tak to je podle mě pochopitelné. To je podle mě naprosto správně, pokud ty týmy něco takového mají dané. Protože viděli jsme to u nás, že tady bylo spousta cizinců, kteří se prostě i po x letem působení nebyli schopni jako domluvit česky. Já ještě bych chápal třeba rozhovory, že si ten člověk netroufne dát rozhovor v češtině, i když takových hráčů i třeba z Afriky bylo několik, kteří prostě s tím problém už pak neměli. Ale za mě je naprosto správně, aby se prostě hráči, pokud přijdou do nějaké ligy, aby se byli schopni naučit komunikovat v tom jazyce aspoň základu. Víme třeba u Gareta Bale, že ten se v životě nenaučil španělsky, nebo nevím, určitě do nějaké míry asi ano, ale údajně prostě s tímhle byl celou dobu problém, co byl v Realu Madrid, že jo. A to je podle mě strašný problém i jako nejen pro ten život, ale i vlastně pro tu chemii v té kabině, že to prostě nemůže pak fungovat, když se ti hráči sami mezi sebou nemůžou ani pořádně vynadat. Já, keď Ronaldo ani Neymar není v Evropě, jako já myslím, že takhle budeme koukat za chvilku ještě víc, protože jestli ty přestupy do Saudské Arábie budou takhle pokračovat, tak nevím, kdo nám tu zbyde. Co je, ale okay. Překvapuje mě ta cena 15 milionů už jenom, nebo překvapuje, no, dá se to pochopit. Cože? Probability of transfer to Sparta Praha 100% a 75% do Újpěsta, no tak to je výborné, to vypadá na skvělou budoucnost, dámy a pánové. Já pouštějící si Vojtu v Reddit. Vojtova několikátá propagace aplikace 93 minut. Pardon lidi, jako omlouvám se za to, ale stejně si myslím, že apka 93 minut je skvělá, že byste ji určitě měli používat, ale chápu, že pro některé z vás už je to tak trochu spam, pokud jste to viděli moc krát. Nicméně já můžu to tady líknout, máme takovou teoretickou domluvu, že by Reddit měl být sponzorovaný vyloženě aplikací 93 minut, takže bychom do každého dílu zařazovali nějakou zprávu z něj, což mi ale přijde právě, že k tomu Reddit kontentu se to hodí nejvíc, každopádně to ještě není dořešené. A je to jedna ze spoluprácí, za které jsem fakt rád, protože je to česká apka, dělají to lidi, které znám, vím, že prostě na tom pracují podle mě dobře, vydávají za mě kvalitní obsah, nejsou tam víceméně jako clickbaity, nepamatuju si, že by se tam objevil článek, kde by prostě někdo tvrdil, že to tak stoprocentně bude a pak se to nestalo. Pokud je to spekulace, je to tak označené, takže já jsem za tu spolupráci rád, ale naprosto chápu, že některým z vás už pije krev. Z oficiálního TikToku Juventusu. Kámo, ten Kamavinga, to je moc, to už prostě, to musí přestat. Dneska tomu ještě dávám pás, ale příští týden už jako ne.
Viktorka hraje před kolo Evropské konferenční ligy proti týmu z Premier League Panik. Je to pouze kazachstánská Premier League. A zvládli to dobře, jo, proti tomu Tobolu. Tam jenom byla velká škoda, že dostali ten gól v té poslední minutě z penalty. Chudák Hejda, ten na to má snad patent, jako vyrábět penalty poslední dobou. Na druhou stranu je to takový ten zdvižený prst, že prostě si řekneš, OK, není to vyhrané, jo. 2-0 to není, je to 2-1. Jakmile dostaneme gól, už by se šlo do prodloužení, takže možná jim ten gól ve výsledku pro ten postup může teoreticky pomoct v tom, aby nepolevili v té koncentraci. Navíc pořád jsou to body do koeficientu, pořád vyhráli, takže i z tohohle hlediska super. Být nadějný talent a skurvit si kariéru penězma. Gabriel Veiga a Oscar. Oscar to dělal ještě v době, když to nebylo cool. Decha watching ona na concede to Spurs. Fotbalisti, kteří byli nebo jsou ve vězení, tak já vím třeba o Ronaldovi, víme o Greenwoodovi, víme o několika dalších hráčích, jako jsem zvědavý, třeba tam bude někdo, kdo mě překvapí. Ronaldinho byl samozřejmě, jak jsem tu vzpomínal, Mason Greenwood, taky známe, no Mendy ještě třeba, že jo, byl. Dani Alves byl ve vězení, to ani nevím popravdě, to se přiznám, že to mě minulo. OK, tak o tom si budu muset něco dohledat. Manchester City haters. Manchester City je tým s nulovou historií a je poháněn penězma. RB Lipsko, které bylo založeno v roce 2009 a je dotováno Red Bullem. Já myslím, že tam se to trošku víc, ne že přehlíží, ale prostě jak... Je to Lipsko, že jo? Není to prostě City, které vyhrává ty tituly. Lipsko samozřejmě je úspěšný klub, ale není to tak na očích, no proto si myslím, že to tolik lidí neřeší. Všechny úspěchy Grahama Pottera, když trénoval v Chelsea, no a na tady tomto screenu to i skončí, že jo? No, vůbec jsem to netypoval. Nikdo nic, týpek, co toto dává pod každý pozna Vojtově Redditu. Kámo, tak tady tyto jako řetězové zprávy jsem myslel, že frčeli za mého mládí, když mi bylo 10, ty vole, na stránkách jako Alík a podobně, ty vole. A pořád to jede. Chelsea under Thomas Tuchel, Chelsea under Graham Potter, Chelsea under Frank Lampard, Chelsea under Mauricio Pochettino. Ne, už se to zvedá, já už tomu věřím, to se zvedne. Nemocnice Madrid, Militao Courtois, Killer Mandy Vinicius. Ach jo. Ahoj všichni, po více než 2 letech jsme znovu rozjeli YouTube kanál Filipa Marek. Ježiš, kluky si pamatuju, to jsou čeští tyjo Dude Perfect. Dnes jsme si pro vás připravili trickshot, kde bylo naším úkolem schodit jablko míčem a jablko nepoškodit. Vzdálenost byla plus minus 30 metrů a trvalo nám to celé 2 dny. Moc děkujeme za Vojtu a vaši podporu, no my se rádi podíváme. O, oh, tak to bylo těsné. Třeba tak 10 hodin, 1000. pokus, nohy mě bolí, všechno křeče. Pojď. Intro. Ty jo, fakt by mě zajímalo, jak dlouho to člověk musí točit, aby to trefil. Fakt jo. Pojď. Pojď. Yes. Kámo, pěkně. To muselo trvat, jo, strašně dlouho. Fakt, že jo. Určitě mrkněte na kluky. Já si pamatuju, že dělali fajn content před těma 2 rokama. Jako. Bylo to super. A takováto videa prostě jsou strašně pracná, bohužel kolikrát, když se jim prostě takto věnujete, tak to není doceněné, ale určitě mrkněte na kanál Filipa Marek, já si kluky pamatuju, budu rád, když jim tam hodíte odběr. Osvěží slávy a fanoušky výhrou, ježišmarja, fakt, jako adminovi Fortuny nebo tomu člověku, co dělá prostě tady tyhle příspěvky, to je prostě zlatý bludišťák jak vyšitý. Spartali se mi To zabolí. Budějovice, hrát první zápas ligy dobře, začít hrát až v 5. kole ligy. Ale prostě mají problém v tom, že dělají strašně moc individuálních chyb, nebo dělali je. A tím pádem z toho prostě dostávali úplně zbytečný góly. A věřím, že tam prostě byla i taková ta přemotivovanost na některé ty zápasy, která to ovlivnila. A pak prostě smáznou 3-0 Bohemku, jako. Nejdelší stream v historii českého streamování končí. Mixako na tomto streamu získal přes 13 000 nových odběratelů a vydělal přes 250 000. Tento stream trval 39 dní. Mixako se dokonce na konci streamu rozbrečel. Jako já musím jakoby jenom zatleskat za takovou obětavost pro komunitu, jako klobouk dolů. Já se přiznám, že já bych tohohle něčeho takového asi nebyl schopný, jako vůbec se nedivím, že ho to takhle dostalo, protože vydržet 39 dní v kuse streamovat je prostě neskutečná věc a to ještě beru tak, že on jako reálně krom pár pauz, že to bylo fakt jako kratičké pauzy, streamoval pak třeba ze Sparty a tak dále, tak prostě nabídl těm divákům strašně moc jako kontentu, vydělal 250 000 korun za 40 dní, jako paráda, samozřejmě je to prostě strašný úspěch. Já nevím, jestli bych se někdy do něčeho takového pustil, prostě asi na to nemám, jo, dokážu si představit udělat 24-hodinový stream, ale jako jet 39 dní v kuse, prostě klobouk dolů před Sakem a jako přeju mu, ať se mu daří dál, jo, jsem samozřejmě tímhle streamem si nakopl tu kariéru ještě víc, jako, takže dobře pro něj, dobře pro český YouTube asi taky, takže
Klobouček, kamaráde. No já si myslím, že tohle byla krásná zpráva na závěr, kterou dnešní Reddit můžeme zakončit. Já doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, tak dejte určitě palec nahoru. Od příštího Redditu už se samozřejmě vrátíme k tomu klasickému formátu, kde už nebudou chybět ty vsuvky v podobě blbce týdne, překvapení týdne, ale jak říkám, tohle video prostě jsem natáčel v trošku provizorní době a podmínkách, abyste vůbec v pondělí klasické Reddit video měli. Mrkněte dolů do popisku, najdete tam všechno důležité, třeba právě ten můj Instagram, protože tam mě můžete teď sledovat na dovčí. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.